Namaste, já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Vítejte u siderického kompasu. A já jsem se teď před natáčením tohohle pořadu ladil o něco víc na sebe a cítil jsem jednu důležitou věc, že nechci v siderickém kompasu a působit jako ten, který ví všechno a jako ten, kdo má vždycky pravdu. A pak tady nechci působit jako ten, který má nějaký recept na štěstí. Protože ať chci nebo nechci, já se ve svém životě potýkám s věcmi, se kterými zápasím, kdy nejsem vždycky ten, který má nadhled a nejsem ten, který by vždycky zvolil správně. A přišlo mi to hodně důležitý se ladit na tuto energii, protože možná i vám to pomůže v tom se dívat trošičku jinak na výklady, se kterými se setkáváte na mém YouTube kanále. Ať už je to třeba právě siderický kompas, anebo je to výklad, který publikuju v průběhu týdne. Já beru karty jako prostředek k tomu, jak najít nějaký záchvěv pravdy. A řekněme, že mým přáním je, aby když člověk neví vůbec nic, co se v nadcházejících dnech bude dít, nebo ztratil nějaké směřování, aby to měl jako takovou pomůcku, která ho možná navede, možná chvilinku povede, ale nevnímám ty své věštby jako, řekněme, nějaké přelomové, převratné, necítím je jako dechberoucí a ani nechci, aby to takovou tóninu mělo. Samozřejmě, že se vždycky řídím svým vnitřním vedením a také tím, co mi chodí. Snažím se spojovat se svým vyšším já, snažím se získávat nějaký nadhled. To, co já jsem vlastně v průběhu uplynulého období tak jako dělal, tak bylo, že jsem následoval to, co karty říkají a mám v plánu to dělat v podstatě dál. Jenom jsem si všímal reakcí vás, co vy vlastně na to říkáte. Ať už ve formě dislajku, anebo ve formě nějakého komentáře. A buď tam převažuje nějaké nadšení z toho, jak to sedí, a nebo tam je třeba opačná reakce, kdy se vám něco nelíbí, ať už jak vykládám karty, nebo jaké karty vykládám, nebo cokoliv jiného. Tyhle ty reakce, zejména ty negativní, neberu jako nutně špatné, spíše vnímám jako, Rajneesh nemá ten návod na pravdu pro všechny a bylo by asi hloupé se domnívat, že ji mám. Ale abych pravdu řekl, tak dejme tomu ten poslední měsíc od toho 15. ledna, řekněme, do dneška, se v mém životě tak jakoby děly ty věci a tak se míchaly ty energie, že mě vedly k přesvědčení, přesvědčení možná silné slovo, k tomu trošičku vás jako vzít do toho mého úhlu pohledu, jo? Jak to vnímám, všechny ty věštby. Protože když potom člověk přistoupí vlastně k tomuto videu a klikne na něj, tak tam může mít přehnaná očekávání. Já nevím, jestli je dobře, když to očekávání člověk má nebo nemá. Ostatně sám sleduju některé věžce na YouTube, zejména zahraniční věžce, kteří jsou pro mě inspirací. A taky netrpělivě čekám, až publikují nějaká svoje videa, protože se třeba v jejich energii cítím dobře a nejde mi tak ani o to, co povědí,
spíš jako, že tam najdu něco, co mě inspiruje pro tu moji cestu. A i když to je nějaká jednotlivost, když to je nějaký střípeček, tak mě to potom pomáhá vlastně projít tím měsícem ve větší lehkosti. Já musím říct, že sám o sobě jsem tenhle ten měsíc cítil hodně energie jako u země, že mě to drželo hodně na zemi, až jsem jako si říkal, jestli se tam nedržím sám. Úplně jsem cítil takové jakoby odpojování od duchovního světa ve smyslu, že není důležité nebo není podstatné pro mě, teď nemluvím o vás, být v té energii 24 hodin denně. Sledoval jsem taky to, jak je pro mě hodně důležité, co žiju sám o sobě bez toho, co mi chodí. Jo, že super jsou všechny ty informace, ve kterých získáváme takové ty aha momenty, ale k čemu pak takové informace jsou, když pak ztratíme to vedení a nežijeme to, co už víme. A otázka je, jestli když dáme teď stranou to, co vyjeví karty, jste schopni žít to, co už víte a cítit se v tom dobře. A to cítit se v tom dobře je podstatné. Protože když se necítíme dobře v tom, co žijeme, tady a teď, když v tom nejsme, řekněme, uvolnění, když v tom není takové to, mám ten svůj život rád, mám rád to, jaké volby dělám a co dělám a jak to mám, když tam tohleto není, tak ten život je jako o něco ochuzený. A možná zmatený. A čím víc se spojím s tím, jak to mám já sám, tak tím líp pro mě. Přestávám se posuzovat, přestávám se hodnotit. Já jsem si tuhle v noci vytáhnul jednu kartu pro radost a překvapilo mě, jaká karta vypadla, protože vlastně vyjadřovala nějaké vnitřní zmatky, vyjadřovala nějaké stresy a rozebírání věcí dokola. No a já jako kartář také samozřejmě používám karty k tomu, abych si vyjasnil nějaké svoje záležitosti. Později je třeba nepřenášel do své práce, ale abych si je prostě nějakým způsobem očistil a tak. No a co teď s tím? Sedím tady a připravuji siderický kompas a cítím, že to není ono. Že ten siderický kompas jako kdyby měl snahu reprezentovat nějaké ideály. Ale k čemu jsou ideály? K čemu jsou ideály? Takže zkusím to teď znovu vrátit do toho základního. Jdu se podívat na to, co mi karty vlastně chtějí naznačit. A buď to přijmu tak, jak to ty karty říkají, nechám to se sebou pracovat, prodýchám si to. To, co mi přijde, že mi nepatří, dám stranou. No a nechám si jenom to, co mě nějakým způsobem inspiruje. Tudíž já se k té věžbě nestavím jako k tomu, co se má stát, a spíš jako k materiálu, se kterým mám pracovat. Dává vám to trošku smysl, když to říkám? Mě v podstatě něco chybí, jo, v těch siderických kompasech. A není to něco, co by mělo vyplynout z věžby, ale týká se to spíš vás, spíš vaši zpětné vazby. Toho, co vy cítíte jako důležité. Často říkám, že se ladím na to, co mi necháváte ve vesmírné schránce, a já jsem měl teď poslední dva měsíce dojem, že v té schránce nic není, že je vlastně prázdná. A já se ptám,
tak řeší něco moji odběratelé, nebo jsou spokojeni, nebo toho mají moc a nestíhají ty informace vnímat, naciťovat, co to je. A co ti, kteří na tohleto video kliknou náhodně? Protože ať chci nebo nechci, nějak to všechno pracuje a když zasedám k těmto videím, tak si říkám, no, jsou tam i informace vložené pro někoho, kdo není mým odběratelem. Četl jsem teď jednu krásnou zpětnou vazbu u Coffee Breaku, kde jedna z divaček popsala velmi přesně, co se jí dělo a cítil jsem, že to, co ta káva vyjevila, nebo ta věžba z kávy vyjevila, že vlastně seděla. A taková zpětná vazba byla pro mě hodně důležitá. Při té online práci já hodně cítím důležitost té zpětné vazby. Ne ve smyslu, jo, to sedí, ne, to nesedí, jako když člověk sebere odvahu a trošičku popíše tu svoji situaci. Samozřejmě vím, že to je těžké v tom online světě, jo, vyjádřit nějakou svoji skutečnost, dávám v šanc vlastně své soukromí, když dávám potom takovou zpětnou vazbu, ale abych pravdu řekl, tak si toho velmi cením, když někdo napíše takový komentář, kde se vlastně úplně celý obnaží a přijde mi, že je to vlastně úctyhodné. Takže děkuju všem, kteří takovou zpětnou vazbu mi dávají. Na co ještě narážím, a není to přímo spojené s výklady tady na YouTube kanálu, ale s osobními výklady, které dělám, videovýklady pro své klienty, tak, že někdy potřebujete něco dovysvětlit, něco potřebujete doťuknout. Že ne vždycky v těch videovýkladech je možné vést ten dialog, že se snažím vždycky vyjádřit podstatu těch věcí a jsou věci, které si můžeme nějakým způsobem přebrat, ale jsou věci, které třeba potřebujeme ujasnit nebo doťuknout. Tak tam mi chodilo vlastně něco změnit a tím, že jsem to nastolil jinak v těch videovýkladech, že tam mají možnost lidé taky napsat něco do komentáře, i když neveřejného v tomto případě, že mi dělá vlastně dobře se na to ještě jednou naladit, na ten výklad a něco doťuknout. Já to zmiňuji, protože by mohl vzniknout dojem, že jsem spolkl všechno moudrost světa, což není tak úplně pravda. A i jako kartář, i přesto, že vykládám už spoustu let, tak narážím na možnosti, které mám jako člověk. Takže asi tak, přátelé. Myslím si, že tohleto je něco, co mi leželo na srdci a o čem jsem sám ani do poslední chvíle nevěděl. Ještě mi hodně vystoupilo poslední měsíc téma pýchy a musím říct, že když jsem se na to ladil, na tu pýchu, tak mi chodilo, že to není taková ta pýcha, kterou si představujeme, že jsem namyšlený, dělám, že jsem tak v téhle z té pozici. Spíš jsem ji vnímal jako nějakou energii, která mě zaslepuje. A teď zase mluvím o sobě, jo? O té své zkušenosti, kdy cítím, že ta pýcha tam je, ale nevím kde a nevím, co vlastně přesně způsobuje. Jenom cítím její energii. Mě v tom hodně pomohla tenhle ten měsíc písnička Rozvíjí se poupátku. Já jsem ji zpíval na Instagramu, pokud mě sledujete, tak v Insta Stories jste to mohli vidět. A já jsem si uvědomil, že pohádka Pyšná princezna je v tomhle tom geniální. Že je geniální v tom, jaký recept dává na rozpuštění té pýchy. Kdy vlastně pozornost dáváme i něčemu jinému, než jsme my sami, v případě Pyšné princezny té květině.
Já když jsem byl v Indii před několika lety, tak česká písnička Rozvíjej se poupátko byla ta, kterou jsem si tam zpíval nejčastěji a vůbec jsem to neměl v plánu, ale stál jsem na ochozu Karma chrámu v Bodhgaji a úplně to tak ze mě samo plynulo a zpíval jsem si neustále dokola. A jak říkám, ten poslední měsíc jsem cítil, že je velmi jednoduché vlastně podlehnout tomu dojmu, zase mluvím o sobě v mém případě, tomu, že vím víc, než vím. Tak, takže to je ten můj proces, o kterém jsem vás chtěl zpravit. A cítím, že to bylo hodně důležité pro mě říct, protože by mohl vzniknout mylný dojem, že já jsem tady od toho, abych říkal pravdu. Já vám můžu říkat to, co vnímám, to, co cítím, co vnímám jako pravdu svého srdce, ale ještě to neznamená, že to je vaše pravda srdce, a že to je vaše skutečnost, že to je vaše budoucnost. Tak, a teď mi chodilo, já si tadyhle proto musím sáhnout, vzít sadu karet jak nahoře, tak dole a vytáhneme si jednu, která nám řekne, co je společné pro všechna znamení v tomto siderickém kompasu. Jestli bych já tomu pořadu neměla začít říkat jinak. Protože to zní vznešeně. Tak. Vydal. Vyšla nám tady karta, která se jmenuje Světelný most. Tak se podívejte se mnou. Princip nahoře je ochrana. Princip dole je rozpadání. Syntéza je celistvost a výsledkem je Světelný most. A já musím říct, že k celému tomu procesu mi tahle ta karta přijde velmi příhodná, že vlastně to, co jsem tady popisoval, nebo jsem se snažil popisovat, je nějaký proces rozpadání. Je to něco, co žiju. Jo, kdy se rozpadá nějaká moje představa, kdy se rozpadá nějaká moje jistota, které jsem se do té doby držel, nějaké moje vnitřní přesvědčení. Ochrana jako princip nahoře je, že mi je dávána ochrana bez ohledu na to, co se mi tady dole děje a jak se cítím a co, jak vnímám. A my máme někde nějakou, nebo my, já, mám někde nějakou navyklou představu v tom, že když se něco rozpadá, že je to špatně a že bych s tím měl něco udělat a že bych k tomu měl zaujmout nějaký postoj a že bych měl vymyslet nějaké řešení. A ta hlava mi vlastně jede na plné obrátky. A co hlava? Celý energetický systém. Jo? Hledá řešení. Je to jako když se skutečně někdo topí, jo? Že hledá, čeho se zachytit. Já mám docela utkvělou vzpomínku v sobě, jak jsem se topil, když jsem byl malý, velmi malý. Byl jsem s rodičema v Jugoslávii a propadl jsem kruhem v moři. A pamatuju si do dneška, jak jsem se vynořoval nad hladinu a jak jsem zaplouval pod hladinu a jak jsem viděl své rodiče, jak se pomalinku, subjektivně pomalinku zvedají z toho břehu a běží ke mně. A je to přesně tahle energie toho rozpadání, kdy se nemám čeho chytit a vidím někde v dáli nějakou pomoc, ale přibližuje se na můj vkus až trošičku moc pomalu. A když to přeneseme na ten náš praktický život, tak mi ta karta vlastně říká, ale ono je v pořádku, že se ty věci dějí tak, jak se dějí a že se ti ty věci rozpadají pod rukama. Teď nemůžeš dělat nic, než se vlastně pustit a pomyslně vplout pod tu hladinu. Jo, že to rozpadání tady je jako to, co mám žít, ne to, čemu se mám vyvarovat. Celistvost je jako syntéza. Tedy tím, že akceptuju tuto svoji hloubku, tuto svoji stránku, toto, co se rozpadá, když to akceptuji, že i to jsem já, tak vlastně
se začnu energeticky zpevňovat. Začnu se zpevňovat zevnitř, tudíž nebudu čekat na to, že přijde něco zvnějšku, co mě zachrání, co mě povzbudí, co mě dá jistotu. A světelný most, který vlastně vidíme na té kartě, se pak vlastně začne tvořit. A jak můžete vidět, ten světelný most je ve značné výšce. Takže my, když po tom světelném mostu jdeme vstříc duchovním bytostem, vedení, tak vlastně máme docela dost velkou hloubku pod sebe. A mně přijde, že pro mě samotného třeba ten proces toho, že teď nejsem v těch duchovních energiích, ale naopak, že procházím tím procesem toho rozpadání, je v to, že vlastně získávám důvěru sám sebe, abych, až půjdu po tom světelném mostě v těch duchovních energiích, aby se mi nezamotala hlava z té výšky, která je pode mnou. Ale abych cítil tu jistotu sám v sobě, nikoliv zvnějšku. Chodí mi říct, že vlastně teda ta karta světelný most nám říká, mně říká, že ano, můžu pracovat s duchovními energiemi, ale nejdřív musím získat důvěru sám v sebe, protože jinak bude duchovní svět jenom únikem, jenom toužebným přáním něco vylepšit, něco zachránit, sebe, druhé lidi. Už to cítíte? Jak to vlastně myslím? Jo. A teď, když si tuhletu kartu vezmeme, jakože je společná pro nás všechny, tak uvidíme, kde vlastně vy sami máte nějaký problém s tou důvěrou. Já nevím, co to je. To nám ostatně ukážou karty. Já to říkám vždycky, ale dneska cítím, že už to o něco víc chápete, jak to myslím. Že nechte k sobě promlouvat karty a zkuste je jednou teď nebrat tak, anebo pokaždé, pokud to půjde, že k těm kartám přistupuji, jako když už vím všechno dopředu. Já nikdy nevím dopředu o nic víc než vy sami, s tím, že se snažím vidět v těch kartách něco, co vás bude inspirovat, a tentokrát vám to může zachránit krk, až půjdete po tom světelném mostě. Tak se nechte se mnou teď překvapit, co vám karty vyjeví. Vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. No a my se spolu podíváme na to, kde máte problém s důvěrou a co vás zachrání, až půjdete po tom světelném mostě pomyslně. No. Hmm.
můžete se na to naladit se mnou. Já musím říct, že mě ty karty nenechávají tak úplně v klidu vzhledem k tomu, kolik tu máme nakupených holí. Osmička holí, devítka holí, desítka holí. Přičemž nám to jde vzestupně, když to tak řeknu. Takže nám tady ten tlak těch holí vzrůstá, tady vzrůstá tlak práce ve vašem životě. A vzrůstá tlak na vaše fyzické tělo a na vaše psychické zdraví. A je to tady celé takové zvláštní ve smyslu, že tady máme nějaké těžkosti, podvody, manipulace. Máme tady císaře, který může být velmi dogmatický, protože ho máme pod těmi okovami. Může být hodně vybíravý, že tady máme devítku mincí, může se snažit dělat všechno jenom pro svůj prospěch. A za ním stojí královna kalichů, což může představovat vás. A vaše touha po začátku tady pořád jako je a vzrůstá, přičemž jsou tady nějaké kratší cesty, které máte vykonat a ještě si tady slibujete nějakou další cestu, možná do zahraničí. Nicméně osmička holí nám ukazuje, že všechno se bude dít velmi rychle v měsíci březnu, protože tu máme jako nakopávací kartu, vlastně ta nám to tady všechno jako rozjede. A nebude na sebe dlouho čekat třeba vliv těch okovů, já se na ně podívám. Máme tady kartu, která je hodně o společnosti. Jednak tady máme nějakou kamarádku, blízkou kamarádku nebo kamarádství, kde může dojít ke zradě. Je tady dvoření se, co znamená, může se mi dvořit i někdo s nečistým záměrem. A je tady společnost, která mě může pomlouvat a přede mnou se může tvářit, že je všechno v naprostém pořádku. Když si na to vytáhnu špalíček, změny, přinese to přirozeně změny, osmička holí rychlost těchto změn a z hvězdných poselství, jako záchrana brzda mi chodí říct, a udělat další chybný krok může být tvá nejlepší volba. Pokud se ukáže, že jste byli obalamuceni, ať už kamarádkou, někým, kdo se vám dvořil, nebo nějakou společností lidí, třeba lidmi v práci, berte to tak, že to, že jste tam dali důvěru a byla zrazená, není vaše chyba. Může se to zdát jako váš chybný krok, ale jsou věci, které prostě neuvidíte. A z vyššího úhlu pohledu to může být skutečně nejlepší volba, že se tohle stalo, protože vás to dovede někam úplně jinam, do nějakých nových míst. Kdyby vás někdo okrát na firemním bytě, může vám být přidělen nový firemní byt, ve kterém budete nakonec sami, do té doby jste ho museli s někým sdílet. Je něco v tom duchu, že vlastně ve výsledku na tom budete dobře. I když tenhle ten tlak, o kterém jsem tady hovořila, který se zvyšuje, mi přijde velmi zvláštní. Vy máte pocit, že se vám ztrácí jako spojení se svým vyšším já a konec konců se snažíte věci řešit a tlačíte hlavou proti stěně. Na to mi chodí taky vyložit. Je tady ale váš čistý záměr, je tady ale touha po meditaci a potom cítit se dobře doma. No, dobře. Takže a možná, že vaším největším cílem by taky mělo být třeba být chvíli doma a nic nedělat. Asi tak. Zábava. A věnovat se zábavě. Jako, že nemůžete furt řešit těžkosti, nemůžete furt vymýšlet řešení svých problémů, ale potřebujete udělat pohodu sami pro sebe doma. Sdílej svou bolest s druhými. Jo, můžu taky pozdílet, co se ve mně děje, jo, s tím, kdo se mnou žije. Výslednou kartou tady máme desítku holí, tady přetížení fyzického těla. Když tedy nedám na to, že musím zvolnit, tak mě to dostihne. Tak si poležím, vynucenost.
Může to být zpráva, která mě ještě rozlobí. A určitá samota a představa toho, že toho je hodina práce. A zase pomluvy. Asi byste si měli trošičku pročistit svoje sociální sítě, anebo si v nich nastavit soukromí. A? Ono by taky nebylo od věci si udělat svůj vlastní vhled na jednotlivý lidi. Jo. Děti. Chodí mi, že pokud je toho na mě moc a mám děti, tak začnu taky zapojovat děti do nějakého procesu. Nemůžu všechno stihnout já sám. A nemůžu všechno podřídit těm dětem. Nejde to. Jo, kdyby to šlo, tak tady nebude desítka holí. Takže je tam potřeba něco předělat. Klíčem je pohyb. My ten pohyb máme i v téhle kartě. Jo, ten muž odpichuje tu loďku. Takže bude potřeba pro řešení vašeho problému asi zřejmě někam odcestovat. Protože tím, že odcestujete, tak uvolníte tu strukturu. Tak, karmický uzel mi chodí. Grožňan, vidíte, máte tady ten karmický uzel, který dal celému balíčku karet název. Takže z grožňanského mysteria Grožňan. A já vám přečtu, co je ve skriptech, co mi tam přijde jako důležité. Vydá ho. On nám potvrzuje ty lži, jo. Tady se píše, že vlastně Grožňan vystupuje na povrch tehdy, když jsou místa prosáklá lží a klamem, tam, kde člověk očividně lže a kde je třeba potřeba, spálit most mezi vámi a někým. Jo. Tak, ale to není to, co jsem vám chtěl doslova do písmene přečíst, aby to tady padá. A archetypální vhled, to je zajímavý. To tady souzní s těma holema. Nedostatek sil tě přivedl ke zhroucení, což je tady očividné v těch kartách, jo? To jsou tyhle tři karty. A nepodařilo se ti ustát náročné zkoušky, které se před tebou otevíraly zejména v pracovní oblasti. Snažil se schránit před důsledky, ale okolí to přijalo s nepovděkem, což můžou být ty okovy. Mělo se za to, že se snažíš vylhat ze svých chyb, takže ještě vás to vlastně vrací do toho, že vy i se můžete snažit vylhat a není to třeba to nejlepší řešení. A zase, osmička holí rychlost, doporučení Grožňanu, dej věci rychle do pořádku a vyjasni situaci pokáním. A jako vhled do budoucna to je, že budete svědkem velkých rozepří. No ale v základu se Grožňan ptá, kdy jsi naposledy přiznal svoji chybu? Na čem ti ještě záleží? Takže ono tady bude potřeba taky sáhnout do svojí poloviny vztahu, nejenom do té druhé. No vidíte to, jak jsou ty karty příkrý, ne já, karty. Tak, mrkneme ještě do andělů hvězdného Avalonu. Janaliel, hvězdný čas, božský mechanismus. Jsi šťastný ve skupině stejně smýšlejících lidí. Přičemž tady, jak jsem říkal, je o těch lidech, o té velké skupině hodně řečeno. Cítíš se doma na své cestě životem a smrt je pro tebe branou do transcendentna. Sdílíš s druhými svoje zkušenosti, sdílej s druhými i bolest. Žiješ praktický duchovní život, ale je čas na konstruktivní čin. A konstruktivní čin je to, co vás zachrání. Jo? To je to, co vám zachrání ten krk. Takže vy už tady nemůžete dělat, že se to všechno na vás jenom valí, tlačí. Vy se tomu musíte postavit, najít jednoduché řešení a udělat ho. Jo? A nečekat, že to udělají ostatní. A třeba to bude doznání se rychle ze svých chyb, aby mohl přijít nový začátek. No takže takhle vyjevily karty pro vás, přátelé. No, tak držím palce, to musíte zvládnout, jste na to teď sami. Tak jo, papa a příští měsíc na viděnou.